Říká se, že co Čech, to muzikant. Po prvním prosincovém pátku si klademe otázku, zda toto úsloví nevzniklo v Šardicích. V rámci narozeninového koncertu Josefa Ištvánka zde totiž vystoupila celá plejáda jeho žáků a kolegů muzikantů. V obecní hale u Orla se sešlo obrovské množství hostů a gratulantů, aby spolu s ním oslavili jeho 75. narozeniny. Zdraví sám, všem přeje, pěsnička zaspívá, a když dojdu chlapci, zdraví lepší vám. Koná se narozeninový koncert pana Josefa Ištvánka, dlouholetého kapelníka Naší mladé muziky, pana učitele, který vychová řadu muzikantů, a je to vlastně náš rodák, který se narodil v Šardicích, pak se oženil a odstěhoval se do sousedních Hovorán, ale působil v naší obci a říkám, vychoval celou řadu muzikantů a je to narozeninový koncert, který mu věnují jeho bývalí žáci. Nejdříve vystoupí mužáci ze Šardic, protože jsou to jeho kamarádi a jako muzikant samozřejmě si rád zaspívá, a pozvali jsme i mužáky z Dubňan, protože on pracoval na dolech a ti horníci ho všichni znají. Pak bude vystupovat veselá muzika Ratiškovice, jsou to jeho bývalí odchovanci z Ratiškovic, a pak bude hrát mladá muzika ze Šardic, jsou to zase jeho bývalí odchovanci. Není to ta současná mladá muzika, je to prostě mladá muzika složená z těch jeho bývalých žáků. Bylo to pro mě veliké překvapení, ale já jsem se do toho neangažoval, to organizuju vše, co moji žáci, kamarádi, muzikanti. Co vám dechová hudba přinesla do života? Spousty kamarádů a prostě radost strašnou, to prostě ten je naplňoval celý můj život. Koncert byl pro Josefa Ištvánka odměnou za jeho celoživotní dílo, kterým zásadním způsobem přispěl k lidovému dědictví zdejšího kraje. Celý svůj život zasvětil moravské písnice a vychoval stovky muzikantů. A jak se k hudbě dostal on sám? Můj otec byl 50 roků varhaníkem tady v Šardicích a on mě vedl k hudbě. Takže já jsem původně vlastně jezdil do Hodoní na základní uměleckou školu. No a pak hned po té škole, jak jsem vyšel základní školu, tak jsem šel na vojnu. Na vojenskou hudební školu do Rovnice nad Labem. Já na to strašně rád vzpomínám, protože jsem tam získal spousty kamarádů. Jak vás naplňovala pedagogická činnost? No tak já, mám říct pravdu, tak jsem, když jsem šel z té vojny pryč, tak jsem nevěděl, co budu dělat ještě. No a pak jsem potkal dobrých lidí a ti mě pomohli dostat se na kulturní dům do Ratiškovic, kde jsem prvních 15 roků působil jako učitel hudby. No a pak jsem se přesunul do Šardic, protože to je moje rodiště, a jsem rád, že jsem tady byl. Prvotní myšlenka vznikla v Ratiškovicích a přišel za mnou pan Zdeněk Macek s Romanem Kohoutkem a domovali jsme asi před půl rokem tady tuto akci. Něco podobného se konalo v Čejkovicích, pan Jaroslav Novák měl 60. narozeniny, takže jsme to tak trošičku odkoukali a muzikanti se začali pilně připravovat, protože budou hrát i muzikanti, kteří už nehrají v nějakých kapelách nebo se nevěnují hudbě profesionálně, takže se to dalo všechno dohromady a vlastně to připravili muzikanti z Ratiškovic, muzikanti ze Šardic a obec jenom to všechno zastřešuje. Josef Ištvánek díky hudbě také procestoval celý svět a společně se svými žáky zaznamenal spoustu úspěchů. To byly zážitky, to byly velké zážitky a byly to nervy. Prostě byl to všechno stres, protože máte na starosti 50 děcek a dospělí jsme byli 2 nebo 3, takže žádná sranda to nebyla. Vy jste se dostal také do Japonska, jak na tento zážitek vzpomínáte? To byla krása, to byla nádherné. Na to vzpomínám nejvíce z těch zájezdů, na kterých jsem byl, a byl to zážitek prostě na celý život. Ta naša kapela.